Takže toto je naše sekačka Hecht DG450, obsah 135 cm, čili 135 kubíků, 36 kg, 2,4 kW síla, točivý moment 2800 otáček za minutu, počkat, to je 3000. 2800. Záběr 46 cm, síla zvuku 96 decibelů. Teď zvuk. Cítič dáme důle, zmačkneme páčku plynu, zatáhneme slánko, aby se načerpalo palivo. Dáme páčku mírně nahoru. Zatáhneme.